Já si na ně vážím to, jak velkou oporou on pro mě dokáže být a že mě nikdy neodmítne, aby mi podal svou pomocnou ruku a že vždycky myslí jen na mé blaho a pak až na to svoje. A za to si ho moc vážím a miluju ho nejvíc na světě. Já si nejvíce na Zuzance vážím toho, že při mě vždy stojí, bere mě takového, jakého jsem, že mě miluje a že prostě nejúžasnější holka na světě. Já radím, odevzdávám se tobě, Zuzano, a přijímám tě za manželku. Slibuji ti lásku, úctu a věrnost, a že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu mi pomáhej Bůh. Amen. Já, Zuzana, odevzdávám se tobě, radíme, a přijímám tě za manžela. Slibuji ti lásku, věrnost a úctu, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Můžu říct, že já jsem Radima potkal před 7 lety. Za tu dobu už jsme toho zvládli vypít a promluvit spolu tolik, že jsme se dostali postupem času i k Zuzce, kterou jsem poznal poprvé někde taky v nějaké pivnici, kde se tam dožadovala nějakého koktejlu. Thank you.
zní, kdo častěji nestíhá. Výborně, já to prostě zvedám, to je jasný, tohle. Jo, to je prostě... Pane Boženčku, já nestíhám. Nestíhám nic, teprve si ladím outfit, je to strašný, nevím, co se mám oblíct, jo. Takže ve chvíli, kdy já už sedím a čekám na Zuzku, tak ona se teprve chystá. Největší bordelář. Jo, dobře, fajn. Ano, to bych si dala panáka.